rozhovor, asi 14 dní předtím tak jsou. A on říkal, teda, já nechci jim říkat, ale Uslav je úžel. On byl tak, on ho tak vychvaloval, že jako myslel, že je do něj zamilovaný, jo, jako nízký. Na Jirku to tak působilo, na manžela. Říkali, to přeci všiml, asi to přeci žádný. Jako Romel do toho. Ne, ne, Filip Klauze. Jo. Takhle chválil 14 dní předtím do našeho časopisu, ale ne o to, že ho pochválil, to je samozřejmě, proč ne, to mi taky, ale jo, víte, když tak mluvil, a o čeho zařeňu, a takový to mnačení, on říkal, že to snad není možný, to je to snad mě se líbilo právě matka, no, a pak udělá tohle svinstvo. Matce byl kritický, no, pak to rozhodli předtím, protože mi stalo, to se mi líbilo. Ale no, ale Havel chtěl třetí cestu, měl socialistické příspěvky. Ne, naprosto jasný, to si přečtěte, to je všechno, je to teď už na politika. No, on chtěl opravdu zrestaurovat socialismus. To je samozřejmě, ale prostě chtěl to, no, prostě on měl úplně jiný politický směr, taky jsem mu úplněl taky teď na socialismus. On byl na straně cílem té umírněné hranice. No možná se... No tak se asi rozčil někde v kriminálu, ale jako takhle, co měl na těch oficiálních projevech, tak chtěl tu třetí cestu. No prosím vás, už seděl 9 let, to je komáč. To jsou lidi, kteří jsou... I Husák seděl. No, ne, on byl přesvědčený, že mu jenom nějaký blbec, někdo nějaký jsem nezdal, že mu blíže. No, samozřejmě. No, to byl sice... Ne, on se je to platný, no, ale to byl samozřejmě. Michale, v kolik to začne? Za chviličku. Říkáme si ještě, ta Jana má dorazit během každé minutky, takže... No, tak za dvě minutky přibližně. Můžete tam, ale já vím, jasně, no. Já jsem rád, uhnu samozřejmě. Ne, to je tam. Aplikace Rockstar. Vážení šlo, to je skvělé. To jde do školy. Mě to přišlo jako na výtvar, jak se chovat jednoducům. Toho je teď na to je napojeno zase takových miliard. No samozřejmě. Jak na tu inkluzi. Obojí, to jsou prostě tak ten průmysl. Neuvěřitelné.
Milí přátelé, dámy a pánové, vítám vás srdečně na v pořadí již 18. hovorech na pravici, tentokrát nazvaný Škola jako laboratoř sociálních experimentů. Není to poprvé, co se na půdě akce DOST problematice školství, potažmo výchovy, vzdělávání věnujeme a určitě to není ani naposled. K sepsání manifestu DOST a následnému založení občanského sdružení, dnes tedy spolku, nás vedly dva primární důvody. První, hrozící ztráta posledních zbytků státní svrchovanosti v souvislosti s přijímáním Lisabonské smlouvy. A ten druhý důvod byla nastupující ideologie politické korektnosti, doprovázená občanské svobody oklešťující antidiskriminační legislativou. Od toho roku 2007 uběhlo už hodně vody a při pohledu do ní nezbývá než hořce konstatovat, že je čím dál tím kalnější. Státní svrchovanost naší země je doslova v troskách a sociální inženýrství jenom kvete. O jednom mimořádně nebezpečném aspektu hovořil na předchozích hovorech Petr Bystroň, když na mnoha příkladech dokládal, jak se pod rukami inženýrů demografických, řídících proces masové integrace, mění charakter společnosti v Německu a potažmo v celé západní Evropě. Byla by ale chyba, kdybychom si kvůli této hrozbě přestali všímat neméně nebezpečných jevů. Mám tím na mysli aktivity různých státních úřadů, politiků a s nimi propojených neziskovek nebo médií, rozkládajících přirozený řád ve společnosti, a to zevnitř. A škola je místem, které pro toto působení je skutečně klíčové, strategické. Je doslova trestuhodné, že až na malé výjimky typu profesor Pidha nebo Josef Dobeš bylo ministerstvo školství vždy svěřeno do rukou lidem, a to i takzvanými pravicovými nebo středopravicovými vládami, kteří chtěli společnost prostřednictvím škol přetvářet na základě nějakého zpravidla kulturně levicového ideologického zadání. Obávám se, že v tomto ohledu se dnešní česká škola příliš již nezadá se školou doby mého dětství, snad jen s tím rozdílem, že my jsme to těm soudružkám, učitelkám zdaleka nežrali tolik, jako mnozí studenti dnes. A právě ke zhodnocení tohoto jevu jsme pozvali naše dnešní hosty. Tak mi dovolte, abych je postupně uvítal a představil. Úvodní příspěvek dnes přednese nikoli host, tedy, ale vlastně pan domácí, předseda akce DOST a středoškolský učitel dějepisu pan Petr Váhník. Pana Miroslava Korandu, ředitele základní školy na Praze 8 a současně školského experta strany Patrioti. Jako třetí v pořadí vystoupí paní Jana Juchová, předsedkyně výboru na obranu rodičovských práv.
ten serotonin, ale už by měl být někde na okraji Prahy pan ředitel gymnázia v Prostějově, pan inženýr Michal Šmucer, který je také školským expertem a šéfem programové komise Hnutí svoboda a přímá demokracie. Takže před pár minutami mi volal, že si bere taxíka někde na okraji Prahy a určitě by tedy měl dorazit, pokud Praha nebude beznadějně ucpaná. A na úplný závěr první části našeho diskuzního večera se můžete těšit na příspěvek pana inženýra Václava Klause, školského experta ODS a profesora matematiky na gymnáziu v Praze. Ještě mi na závěr dovolte pár krátkých organizačních poznámek. Jak jste si možná všimli, tak v chodu do sálu je košíček na dobrovolný příspěvek, tak jako vždy. Z něho se pak hradí pronájem sálu a další náklady spojené s pořádáním akcí dostup. Také tam leží samolepky, jež nám zbyly ze sobotního pochodu pro život. Jo, jsme se účastnili, ty si můžete rozebrat. A pak jsem si všiml, se tam prodává kniha Jindřicha Koubelky, to je také signatář manifestu, možná znáte řadu jeho zajímavých článků, statí na protiproudu a jinde publikoval. Publikuje stále ještě, tak ta kniha je tam také k zakoupení. No a po těch úvodních příspěvcích bude následovat bez přestávky, jak je zvykem, moderovaná diskuze. Předpokládám, že bychom měli končit někdy kolem 8 hodiny. A teď už k mikrofonu zvu prvního řečníka k našemu velmi důležitému tématu Petra Bahníka. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jak Michal předeslal, já jsem tady dnes ve zvláštní roli hosta na vlastní půdě a proto považuji za nutné se představit poněkud jinak než jako dosťák. Mým povoláním celoživotním je tedy výuka dějepisu. Učit jsem začal, když mi nebylo ještě 20 let, jako odmítnutý uchazeč o vysokou studium na vysoké škole v roce 88, kdy reálně socialistická škola postrádala jakékoliv učitele a proto nabídla možnost maturantům vyučovat na základních školách, pokud byli ochotni si během toho roku dělat takzvané pedagogické minimum. Tehdy, protože jsem se chtěl pokoušet o vysokoškolské studium znovu rok později, tak jsem se na rok této službě upsal a totálně jsem jí propadl. Začalo mě to velmi bavit a setrval jsem u toho 28 let. Prošel jsem přitom školami různého typu, základními školami, středními a vyššími školami, v současné době učím tedy na střední škole, na Starém městě, nedaleko. Za tu dobu učitelování jsem se samozřejmě zabýval školskou problematikou, protože mě obklopovala, ale jen proto, také proto, že mě vždycky také zajímala politika a společenské dění kolem. A brzy jsem zjistil vlastně hned v tom prvním roce svého učení, že tyto dvě věci spolu velice ostře souvisí a že škola trvalé, zejména v těch humanitních oborech, musí vzdorovat tlaku na to, aby se stala prostitutkou vládnoucích režimů. Všichni si to pamatujeme z té doby nesvobody, takzvané. No to byla doba nesvobody, já nevím, jestli současnou dobu lze nazvat dobu svobody. Ale v tom nemluvím si teda na ten reálný socialismus, tak víme, jak to vypadalo. A jak to vypadalo v době jeho odumírání. Já jsem tehdy měl pocit, že až konečně odumře, tak bude možné, aby ve škole proběhly nějaké důležité změny. To, co bylo pro tu pozdně bolševickou školu typické, byla svrchovaná nuda, taková samoučelná byrokracie,
a bezdůvodné restrikce. Byla to snaha udělat jakýsi pořádek v nevěstinci. Prostě platili všelijaké řády a předpisy a trochu bystřejší student nebo dokonce žáček druhého stupně mohl poznat, že jak si dodržovat tyto předpisy nemá smysl, protože celý stroj nefunguje. A uniknout se tomu dalo snadno, nejlepší únik byl odvádět dobrý výkon. Pak zpravidla v tomto období už moloch ztrácel zájem a neměl chuť pronásledovat tedy své chovance. No, domníval jsem se, že potom v roce 89 to hlavní, co škola bude potřebovat, je vyřešit otázku autority a vyřešit otázku konkurenceschopnosti směrem ke světu. Tedy toto poskytnout žákům a studentům. Když jsem se zamýšlel jako malý učitel nad tím, co by asi jakási opatření by tímhle směrem mohla jít, tak toto samozřejmě nepoměrně vyšší podíl mužského faktoru v pedagogických sborech. Pak jsem se velmi odvážně zabýval otázkou koedukace na základní škole, čili tím modelem, který funguje skvěle, kdy na základní škole jsou spolu vzděláváni společně chlapci a dívky a nikoho nezneklidňuje, že od třetí třídy se jejich výsledky výrazně začínají lišit. Jsem hluboce přesvědčen, že je to chyba, tento způsob vzdělávání. Myslím si, že chlapce a dívky se mohou potkávat na hřišti, na chodbách, při společných zábavách, ale pokud je vzdělávání a klasifikaci, je třeba si uvědomit, že přístup ke vzdělávacímu procesu dívek a chlapců je prostě odlišný na tom stupni základní školy. To byl jeden z problémů, který jsem si myslel, že by také mohl se dočkat řešení. Nezacílenost té školy, ty ideje komunismu nikdo nebral vážně a říkal jsem si, když padnou definitivně, tak bude třeba, aby tady přece nějaká idea byla, která dává smysl celému tomu vzdělávacímu procesu. Tehdy bylo velmi módní hovořit na humanitních oborech o tom, že je třeba odidealizovat tyto obory. Já jsem tehdy současně učil, současně studoval historii na filozofické fakultě a mezi námi studenty to bylo téměř zaklínadlo. Málo kdo z nás si přitom uvědomoval, jak lichý a krátkozraký a nepravdivý požadavek to je, protože ty humanitní obory vždycky jsou samozřejmě zapraveny subjektivně v historii. Například se to týká prostě toho té hlavní části, s kterou se setkává veřejnost nebo studenti, to je ta část interpretační, kdy zkrátka ten historik nevystoupí ze své lidské osobnosti a při veškeré povinné snaze o objektivitu bude ovlivněn svým názorem na svět filozofii, kterou sdílí. Čili představa totálně odideologizované školy byla od počátku mylná, ale jasné bylo, že škola nesmí být politizovaná, nesmí být politicky manipulovaná. Čili nabízela se v občanské společnosti jedna sjednocující idea, a sice zdravý patriotismus, ke kterému by měli být žáci vedení, korigovaní samozřejmě zásadami morálními, které vychází z křesťanství a lásky k člověku. Ale patriotismus, který povede k soutěživosti, ke snaze hájit naše barvy na tom celosvětovém kolbišti a podobně. Když tedy ten komunismus padl, nedočkali jsme se ve škole ničeho z toho. Ve státních školách tedy rozhodně ne. Na jedné straně jsme viděli, jak ten moloch komunistický, tedy bez té ideologie, ale pokračuje dál. Byly takové komické věci, kdy se z učitelky ruštiny přes noc stala učitelka angličtiny, aniž třeba ta její kompetence byla úplně vyhovující. Byly to pak takové ty komické pokusy, jak
jako nahradit restriktivní systém komunistické školy jakýmsi rozvolněným, pozdně hippickým systémem, dejte všechny lavice dokola, říkejte mi Franto, kamarádi. Nebudeme zámkovat, budeme si dávat kytičky třeba. Tyhle blázniviny na straně jedné, na druhé straně zřejmá příprava některých skupin na to utáhnout šrouby a vrátit do školy politiku. Říkám ne ideu, ale velmi ostře vyhraněnou politiku. A ta se také vrátila a komicky pod ochranným zbavením údajné další liberalizace, když přišli její tvůrci s tím, že ruší školní osnovy. Já jsem tím školstvím prošel od 90. let po celou dobu a musím říct, že osnovy 90. let nikoho k ničemu neseštěvávali, nikomu neprostili rozletu, nepřipravovali nikoho o svobodu a kreativitu. Tak tyto osnovy budou zrušeny ve jménu velkého osvobození, které se jmenuje rámcové školní programy. Rámcové vzdělávací programy, RVP, takzvané. Je zajímavé, že ty ideologie si vždycky budou ve zkratkách. To si pamatuje možná ještě zbrané výchovy, co na některý a tak. Takže RVP, HVP, to byla veliká akce, vytvořené RVP a rámcové vzdělávací programy, podle kterých si jednotlivé školy mohou vytvořit své vlastní školské vzdělávací programy, ale některé podstatné prvky do nich musí zapracovat. Tyto podstatné prvky v těch RVP byly vyjádřeny takzvanými průřezovými tématy. Tato průřezová témata se nastavila tím, že jim jde o to, aby spolupracovali jednotlivé předměty, aby žák získal jaksi celý svůj pohled na celé vzdělávání. Ve skutečnosti šlo o to nalít do všech předmětů určité ideologické konstanty. Jednou z nich je například multikulturní vzdělávání. Když byste si pořídili ty dokumenty rámcových vzdělávacích programů, například pro střední školy, a pročítali si je, tak tam tyhle věci najdete, ale ve srovnání s tím, co čteme v různých dokumentech školských dnes, nebo i ve vyjádřeních pedagogických aktivistů různých, tak to bylo ještě takové velmi naivní, ty rámcové vzdělávací programy. Oni vytvořili okno nebo díru, kdy ta ideologie politická extrémně levicová, protože o nic jiného nejde, tak tato multikulty ideologie kvůli může do toho školství vlézt, to vytvořili, otevřeli bránu, ale ještě to dělali takovým tím trošku umouněným komunistickým způsobem výčtově, že? Takže tam byly výčtem za sebou ty důležité věci, ta rozmanitost a výchova k respektu k jiným kulturám a podobně, tak to tam bylo prostě tak řazeno za sebou a nepříliš rozváděno, takže došlo snadno přehlédnout. Mnohá škola si pak ve svých školských vzdělávacích programech si tak nějak neuvědomila a tak nějak přehlédla a ty věci, které školských programů se třeba vůbec nepromíjí. Nyní je ovšem situace zcela jiná. Nezapomeňme, že univerzity pražská, brněnská, olomoucká a všechny jankovské nám chrlí každoročně nové a nové absolventy humanitních oborů, připravené zařadit se do eurobyrokracie a plnit si. Spolu s tím je spojený celý takový nový jazyk, kterým z veřejností tito lidé mluví, ať už jsou zaměstnáni v řadách ministerstva školství, ať působí v různých pedagogických organizacích, různých neziskových organizacích, tam především. Ty výstupy jsou
i z linguistického hlediska velmi zajímavé, co nám vlastně vědomí, co ta slova mají, mají za význam. Já se k tomu za chvilku dostanu. Zmínil jsem problematiku autority a konkurenceschopnosti. Myslím, že moji kolegové se budou věnovat těm jednotlivým otázkám podrobněji. Chtěl bych zmínit ještě problematiku takzvané povinné mateřské školky. To byla další věc, která mě vždycky vrtala v hlavě. Povinná školní docházka. Celé to slovní spojení mě přišlo v podstatě strašidelné, nesmyslné, téměř kontradiktorní ke slovu vzdělání. Zejména protože jsem se často musel vzdělávat na své škole, že jsem si něco četl pod lavicí, abych se vzdělal. Ale takže povinná školní docházka do mateřinky, to mě zní teda dvojnásob podezřele. A zejména mě to děsí v souvislosti s tím, co jsme tady měli možnost na hovorech na pravici vidět před nějakými, to bylo předminulé tuším setkání, které bylo věnováno sexuální výchově, otázce sexuální výchově, a kde jsme měli tady zahraniční hosty. A host z Itálie přivezl ty strašlivé studijní materiály a učebnice, které mají být, nebo už jsou vlastně v rozhodnutí italské socialistické vlády distribuovány do italských základních škol, ale i škol mateřských. Když jsem si uvědomil tedy, že mateřská škola bude povinná a v ní bude povinná tedy tato antivýchova, tak mě docela obcházel nás a uvědomil jsem si, z čeho to vychází. Je to prostě pohled, který říká, dítě nepatří rodičům, dítě patří státu. Nejlépe multikulturnímu, globálnímu, superstátu, který bude rozhodovat, co je pro něj dobré a co pro něj dobré není. Vždycky mě dojímají takové ty krycí mimikry, kterými jsou tyto záměry maskovány. Když si někde přečtete, že lidé ze státní správy, lidé vzdělaní vám skutečně argumentují tím, že to je proto, aby obce byly donuceny poskytnout kapacity ve školkách zaměstnaným maminkám. Tak dohádá, řekne si člověk, proč se to nemenuje zákon o tom, jak donutit obce vytvoření kapacit ve školkách. Podle mě to, jestli to dobře nebo špatně, to nehodnotím. A ono se to jmenuje povinná docházka do mateřských škol. A je ta povinnost je přenášena na ty děti, respektive jejich základné zástupce. Ti budou testáni, nebo by mohli být testáni, pokud se budou tomuto rozhodnutí, tomuto zákonu protivit. To mě přijde děsivé. No ale na závěr jsem si nechal něco jiného. Zmínil jsem se o tom, že se atmosféra proměnila a že ta současná ideologická mašinérie hovoří jiným, novým jazykem a má také zcela nové pracovníky. Už to nejsou zašedlí politruci, už je to barevná, duhová téměř mládež, asi jako v 50. letech, která připlouká na dveře fakult 21 vizí pro 21. století. Asi jste to zaznamenali, aktivita zvaná Otevřeno vytvořila tedy takových 21 vizí. A bylo velmi zvědavý, říkal jsem si tak, že by přece, že by studenti pedagogických fakult zareagovali na ten neutěšený stav a vytvořili nějakou revoltu, nějakou alternativu vůči tomu politickému tlaku. No, když jsem si tedy začetl, tak jsem brzo prozřel, ne, to nejsou žádní kontrarevolucionáři, to jsou Mazánkové, to jsou vzorní učňové těch starých ideologů a přinášejí jenom to, co jejich učitelé chtějí slyšet. Však také zvedení fakult byly jenom pochválení za ten svůj luterský opus. Tím nechci ukážet,
Co obsahuje 21 vizí? První bod je otevřenost. K tomu jenom stručný komentář, on vždycky tyto vize byly elektronicky vyvěšeny už 1. prosince loňského roku, ale teď byly tedy zveřejněny tímto radikálním způsobem. Je to výsledek práce tedy studentů z Pražské, Brněnské a Olomoucké univerzity. A ke každému z těch bodů oni poskytují malý krátký komentář. Já ho ještě víc zkrátím, abych nezdržoval, ale abychom měli orientaci. Otevřenost je losována tím, že jde o to, aby rozmanitost byla vnímána jako obecný přínos. Uvědomte si všechny aspekty slova rozmanitost. Jo? Co všechno se do rozmanitosti vejde, až po tuto chvíli. Za druhé, smysluplný obsah. Učit jen to, co je opravdu důležité, s ohledem na současný svět. Kdo bude rozhodovat, co je v současném světě opravdu důležité? Oni, kdo to bude diktovat druhý? Kdo si dělá nárok na to rozhodovat, co je pro nás v našem krátkém lidském životě, v současném světě, co pro nás má být důležité? Za třetí, vysoké cíle. Říká se mi páječně, to je ono, tak snad v tomhle aspoň budeme souhlasit. Zvyšování hračky, vzdělání. Ne, pozor. Celoživotní vzdělávání. Čili další klacek na učitele, další přezaměstnanost těchto pracovníků, místo toho, aby se mohli opravdu vzdělávat, protože předpokládám, že pro každého intelektuálně pracujícího člověka je vzdělávání nejen povinností, ale přirozeným stavem celoživotním, tak ne, on bude místo toho schánět papíry, potvrzení, razítka, absolvovat kurzy, semináře, aby vytvářel publikum, pro všechny ty nezaměstnané pseudointelektuály vypuštěné do terénu. Dále, demokratické pojetí. Co myslí autoři 21 vizí demokratickým pojetím? Vést ke společenské angažovanosti a k tomu, že podporovat chuť věci měnit. No, občas věci potřebují změnit, ale plzeňské pivo ne. Jsou věci, které měnit není třeba. Nevím, proč by změna měla být kvalitou sama o sobě. Dále, kritické myšlení. Jako v této kapitole, jako příznak kritického myšlení bylo Hajkovsky stanoveno vyjadřování pochyb. Žádná logika, nehledejte. Vyjadřování pochyb je hlavním znakem kritického myšlení. Dále, citlivý přístup, empatie, to je nutné pro pedagoga. Ale pozor, hned za slovem empatie, zase jedno jedovaté slovíčko, respekt. Respekt, my musíme respektovat každého, i kdyby to byl člověk, který si respekt právě nezaslouží. Dále, vnitřní motivace. Vnitřní motivace, a tam je v komentáři zase rozvedeno, že jde o to aktivovat ty lidi, aby se snažili. Já jsem si říkal, v čem je to jiné, než třeba v tom bodě demokratickém pojetí. Zjistil jsem, že míšem, že pouze autoři potřebovali, aby těch bodů bylo 21, aby to mohlo být 21 bodů pro 21. století. Takže to znám, tyhle důvody se nám opakují vícekrát. Rozvoj rozvoj kreativity. Zase zaklínadlo otevřené myšlení. Kdo má zavřené myšlení? Přihlašte se. Nerozumím. Dále, příležitost pro všechny. A tady se dostáváme k propojení okruhu. Uzavírá příležitost pro všechny. Hledat ideál inkluze. Rozmanitost opět jako žádaná hodnota. Takže sebezdůvodňující okruh. Mezinárodní přesah, globalizace, internacionalizace ve formě i obsahu. Učení v souvislostech. Tady hlavně kladně hodnotí podřezová témata. Nezapomenou ani na své předchůdce. Pochválit je, něco dělají dobře. Společenská odpovědnost a opět angažovanost, dění kolem nás, škola přijímá spoluodpovědnost.
a chceme být také přibíráno do toho politického procesu. Takže jestli jste si mysleli, že jsme v zastupitelské demokracii, kde se politika dělá skrze politické strany, tak se neplechte. Škola má spolu odpovědnost a chce mít spolu rozhodování. Spolupráce s různými organizacemi. Můžeme si představit, s jakými. Tady připomenu jenom, že například obecně prospěšnou společnost Meta, která provozuje server Inkluzivní škola. Tato společnost podnikla teď několik aktivit po základě po mateřských školkách, kde hrála dětem loutkové divadlo o hodných migrantech a zlých maďarských policistech. A ptala se děti, kdo chce být migrant a kdo se přihlásil, dostal možnost být natřen hnědou tělkou a užít si tuto liberaci. A těch pár chlapečků, kteří chtěli být zlými maďarskými policisty, tak nemělo šanci, protože tito kulturní a osvětoví pracovníci poradili davu malých migrantů, aby zaútočili na hranici všichni najednou a pak tedy je jí prorazí. Tak abyste věděli, co se děje s vašimi daněmi. Takže to je tedy tato obecně prospěšná společnost, jakých je spousta. A je zajímavé, že je spojena právě se ve Inkluzivní škola. Dneska jsem si přečetl v nějakých novinách, že paní ministryně říká, kdo je proti inkluzi, nemá rád postižené děti. Tady vidíme, že nejde o inkluzi postižených dětí, že? Ale také těch natřených hydrotělků. Tak, dobrá tedy. Dále. Já jim určitě 25 bodů, jo? To by ty organizace, jinakost, to se opět opakuje, aby jí bylo 21. Důraz na praxi, tak to snad by se přijmout dalo, ale zase musíme to brát s těmi omezeními, že oni budou určovat, jaká praxe je žádoucí, jaká nežádoucí. Reflexe, sebereflexe žáků, zpětná vazba, to ano, s tím jistě souhlasím. Zajímavý bod je 20. Výchova, nutnost morálky. Ale neuvádí se jaké. Takže nevím, jaký morální kodex vlastně chtějí asi rozmanit. A na závěr 21. bod. Autenticita prostředí. Tedy, že prostředí školní i ty školní pracovníci sami musí být autentičtí, tedy musí plnit těchto 21 bodů. A s těmi neautentickými se už umíme vypořádat, bych dodal. Tak to na mě alespoň z těchto studentských tezí vánulo. A je mi z toho smutno. Čekal jsem, že to bude opravdu nějaká statečná alternativa, nějaká kontrarevolta. Je to jenom politické školení. Děkuju. Já moc děkuju Petrovi za trochu delší příspěvek, než jsme si domluvili. Ale za to velice hutný je tam, samozřejmě mám na jazyku řadu poznámek, otázek, nechám si je případně do diskuze, anebo na někdy jindy, nechci jimi zdržovat, ale když už tu byla zmíněna ta inkluze, možná jsem se dozvěděl před chvílí, že to prý koluje všude možně, dnes mi zrovna přišel takový, vy to asi neuvidíte, protože to je jako malý rozměr toho vtipu, ale je tam takový učitel u tabule, který slintá, a na tabuli je napsáno 1+3, asi 5. A vejde tam Česká školní inspekce a potom je napsáno, šli jsme dál, než jsou představy paní ministryně. Na naší škole máme úspěšně integrované nejen žáky, ale i učitel. Jinak pana ředitele Korandu, který vystoupí teď jako druhý, tak jistě znáte díky té děsivé mediálně politické kampani, která se rozpoutala po té, co udělil výchovný políček jednomu z nezbedných žáků své školy. A na jejím základě ovšem pan ředitel byl nucen pod tím politickým tlakem oznámit, že 30. červnu letošního roku rezignuje. No ale snad stejně důležité je to, že navzdory tomu, čemu čelil, že nerezignoval na zdravý rozum,
stejně jako i mnozí jiní ředitelé a učitelé, kteří se za něj veřejně postavili. My jsme sem nepozvali pana ředitele Koránu proto, abychom i bezvýhradně volali po návratu fyzických trestů do školy, ale abychom se jeho prostřednictvím zamysleli nad příčinami toho zhoršujícího se klimatu na mnoha školách, zvláště pokud je o ten vztah učitelů, dětí, případně jejich rodičů a podobně. Takže prosím, dobrý podvečer. Já asi nebudu mluvit tak jako pan kolega, protože já jsem matikář, takže tam je to trošku jiná. Teda. Učím 38 let, 10 let víc než kolega, a začínal jsem na základní škole, pak jsem byl na učilišti, kde jsem učil dvouleté, tříleté, čtyřleté maturitní obory. No a pak jsem po revoluci, kde jsem s těma klíčkama jsem chtěl něco udělat, tak v 90. letech jsem se stal ředitelem školy. A to byla taková pionýrská doba, kdy jsme se všichni učili. Já jsem byl na osmičce a tam nás bylo 18 ředitelů základní škol a nikdo jsme to neuměli. Takže jsme se učili, scházeli jsme se buď po těch ředitelnách, po hospodách a dávali jsme dohromady, jak na to. Byli jsme rádi, že máme volnost, skutečně i nejdřív na školském úřadě a potom na školském odboru jsme měli podporu a myslím, že tu podporu jsme měli donedávna, protože vlastně na Praze 8, taky jako podobně na ostatních Prahách, vládli pravicoví politici, a takže se nám hodně věcí podařilo. A já jsem si tady napsal pár bodů, kterými teď si nevíme rady, bavil jsem se s ostatními kolegy, co vlastně nás teď nejvíc tíží. Jeden z bodů, prestiž učitelů, klesá. Vzniká šikana vlastně učitelů, a to jak ze strany rodičů, v podstatě i dětí, teď jsme toho byli svědkem na té střední škole, což je teda hrůza. A my bychom potřebovali, aby nám rodiče pomohli. Já si myslím, že většina rodičů to ví, pomáhá nám, ale bohužel jsou rodiče, kteří mají učitelé jako pohovor, a když slyším někde v autobuse, ta učitelka je kráva, tak jako, ano, ježí se mi klupy, ale bohužel s tím nemohu nic dělat, protože takovýhle rodiče jsou. A to jsou ty rodiče, kteří pak si chodí stěžovat. Konkrétně, teď v pololetí přišel tatínek, náš klub má 4 z fyziky, co s tím budete dělat, pane řediteli? Já jsem říkal, učí se doma. No ne, vy učíte děti. Takže s takovými rodičima je asi potom problém nějak fungovat. Ta úcta k učiteli, to se potom přenáší i ta úcta k rodičům. Tam je někde asi nějaká chyba. My potřebujeme tu podporu od rodičů a samozřejmě od zřizovatele. Tu já sám teď nemám, protože já ještě v minulém zastupitelstvu jsem byl dokonce předsedou, dělal jsem předsedu školské komise. A teď teda, když tady vládne, ano, socialisticko-komunistická
v radnice, tak se hodilo, že jsem udělal to, co jsem udělal. Tam jenom poznámka, to bylo, že je to asi rok, loni v dubnu, kdy teda jsem učil matiku v sedmičce a máme kluka autistů, měl problémy, tak pro mě přiběhli, abych teda to šel vyřešit výdelně, měl nějaký záchvat. Když jsem se během 5 minut vrátil, tak holčičky pracovali, no a kluci ne, tak jsem jim domlouval, ano, dělejte. No a tenhle ten kluk měl ještě nějaký poznámky, tak jsem mu dal skutečně výchovný pohlavek. Jako, to není, jak se z toho dělá, že my učitelé bijeme děti, to snad proboha ne. Jako to. On ten kluk to pochopil, dokonce skončil mezi prvníma a měl hotovo. Ale máma to moc nepochopila. Tak si stěžovala, tak si to hodilo. Takže tam je ještě, navíc ten kluk ještě nemá autoritu chlapa, nemá tátu. Což je teď jeden z těch bodů, že chybí autorita otce v těch rodinách. Aby, a ta maminka kolikrát si s tím, s těma klukama, mluvím o klukách, si neví rady, takže to je asi chyba. K té prestiži ještě učitelů, jako my jako na základních školách máme pravomoc? Nulovou, ano. Napomeneme žáka nebo napíšeme poznámku. Ale tyhle ty rodiče, o kterých teď vlastně mluvím, tak ty si toho nic nedělají. To je nic vlastně, no. Takže nemáme, jak tady je potřeba ještě nějakým způsobem, snad prý to funguje někde v Anglii, i nějaká trestní odpovědnost i rodičů, protože ty děti skutečně šikanujou i učitelé, periodický pracovníky. Zrovna nedávno jsem řešil, paní učitelka při tělocviku, kluk šesťák jí poslal někam a jakože teda no, úplně vulgárně, tak ty děti přiběhly mi to říct. Paní učitelka se asi bála, já nevím. Tak hned jsem mu dal napomenutí, že teda z toho beru vykazkování, pozval jsem si rodiče, jenomže hold, rodiče, maminka je zavřená a od toho kluka se stará negramotná babička. Takže zase, to jsou jenom příklady z praxe, jenom pár takových. Takže a těm dětem, samozřejmě těm dětem narůstají křídla v tom kolektivu. Šikana, kyberšikana, že si nás nahrávají, i když neměli by mít mobil, ale to nejde, jako mobilní generace těch dětí, to nejde. Ještě pár takových, to jsem ještě nedopověděl. Někde se inspirovat k té trestní odpovědnosti. Teď se mluví o tom, že by se snížila trestní odpovědnost těch dětí 14 na 14 let, 13 let. Já si myslím, že by stačilo, kdyby jsme si pozvali k odpovědnosti ty rodiče, když se neumějí postarat o ty děti. Nevím. Berme to jako otázku, co s tím teda, jo? Protože tohle může narůstat. Dál ještě, co se týká inkluze, to je takový téma problémový a je ohromná chyba, že vlastně tyhle ty děti přicházejí k nám do škol. Já mám zkušenost, že měli jsme tam teď několik let kluka, vozíčkáře. První, co bylo, radnice zareagovala a my jsme mu udělali výtah, takže ten kluk fungoval. Ty děti, pro ty to byl přínos a pro toho kluka taky. Takže tady je ta inkluze jakoby asi normální. Ale pak tam máme autistů,
kde maminka nepochopila, že má postiženýho syna a pořád si na nás stěžuje. Takže já tam mám každý měsíc nějakou inspekci, většinou dávají za pravdu matce, i když a děláme, co děláme, tak jo, s tím klukem jsou problémy. Má IVPčko zpracovaný ze speciálního centra, ale zase jsou ty problémy. Takže jeden z bodů jsem si napsal taky, nějakým způsobem transformovat Českou školní inspekci. Protože první, co přijde, ta inspekce přijde, a já jsem říkal, tak mi poraďte, jak to máme dělat. My jsme tady na kontrolu, ne na poradu. No to je přece úplně špatně. Měl jsem tam i ženský na inspekci, a tak mi poradili. No ale za 2 měsíce přišel pan inspektor, to je špatně, tohle to nemůžeme dělat. A já jsem říkal, to byly kolegyně, který mi poradil, že to máme udělat. Máte to písemně? No tak, jen tak jako zase mluvím z praxe teda, jo. Takže tam je někde nějaká chyba. Ještě jenom pár budíků jsem si tady dal. Možná to vzdělávání učitelů, který pan kolega se o tom zmínil. My bychom potřebovali, aby ty učitelé pořád se vlastně chrlejí učitelé, kteří mají 2 aprobace. Já nevím, matika, zeměpis, nebo já nevím, čeština, já nevím, tělocvik. Ale my jsme potřebovali spíš 3. A když teď se bavíme o té inkluzi, i nějaké vzdělávání na ty speciální školy. Protože tohle asi nás, bohužel, teda musí čekat, ale jako tohle bude stát hodně peněz. Protože ta inkluze, když přijdou ty děti, teď jsem říkal o tom autistovi, má samozřejmě od první třídy asistenta, teď je v 9. Ale my na něj jako škola dostaneme 0,69 úvazků, a to je úvazek z minimální mzdy. Myslíte, že to někdo bude dělat za 7000 rubího? Já samozřejmě tej asistence dávám normální plat a ještě tam něco přidávám, ale to je prostě špatně. Tam je potřeba speciální pedagog takovýchto dětí. No a teď to přijde, takže i ty fakulty by se měly zamyslet i to vzdělávání tímhletím směrem. No a že ta inkluze, že to je naprosto nedomyšlený, to snad ani nemá cenu o tom mluvit. No takže já jenom potřebovali bychom my jako školy podporu rodičů, podporu zřizovatele, a nebo ještě mám tady jenom poslední bodík, jmenování a odvolávání ředitelů, protože se mě to týká. Asi by stálo za to, kdyby se udělala transformace toho inspekce, aby jmenování a odvolávání ředitelů spolu podepsal nějaký státní orgán, inspekce nebo něco, protože takhle vlastně vylítne učitel, vylítne ředitel, my si tam dosadíme někoho jiného, nazdar. Takže aby tam pak to vypadá, že skutečně, ale ono to je i pravda, že školství řídí neodborníci. A s náma, s učiteli, ředitele, se vlastně nikdo nebaví. Děkuji. Ten velmi praktický příspěvek, protože to myslím
právě na těch jednotlivých příkladech doplňuje ten původní, více teoretický vstup Petra Bahníka. Vy jste, jenom jednu poznámku k tomu, co jste říkal, když jste se zmínil o tom, že to bude stát hodně peněz, když jste do té inkluzi. O to také do značné míry jde, protože to je tak podobně jako s tou migrací, tady vzniká business sui generis, tedy miliardy, které jsou už dneska napojené z různých fondů norských, soukromých, státních, bruselských. Čili i kdyby se celý učitelský stav proti tomu bouřil, tak proti vám už dneska stojí tyto miliardy, s kterými se prostě počítá, že do těch škol právě na tyhle ty projekty půjdou. Čili to je opravdu jako střet s obrovským molochem. Z trochu jiné perspektivy se na ten vztah mezi rodiči, dětmi, školou podívá teď Jana Jochová, která už tu na hovorech jednou vystupovala, když tu hovořila o nebezpečích spjatých s formami výuky, s nimiž rodiče z morálních důvodů nesouhlasí. Tehdy byla, taky vystupovala za výbor na obranu rodičovských práv, dnes už je dokonce její předsedkyní, nebo jeho tedy toho výboru, takže a taky díky ní se toto důležité rodičovské sdružení si rozšířilo tematicky i o další témata, jiná než je tedy sexuální výchova, takže prosím teď Janu. Dobrý večer, díky dámy a pánové za slovo. A já se předem omlouvám, dneska jsme volali domů instalatéra a prostě mám celý den úplně posunutý, protože nám tekla voda a hrůza, tak jsem myslela, že hovory jsou až v 7. A v tom chvatu, jak jsem pospíchala na vlak, tak jsem si jaksi zapomněla svůj vytiskla, ale nechala doma ten papír jako z kostru. Takže budu mluvit z patra, to se omlouvám, takže to může být trochu chaotické. A já se tady mezi samými učiteli a pány řediteli cítím trochu laicky, protože teda teď už se cítím jako poučený laik, ale pořád mluvím z té pozice jako laické. My když jsme tehdy před těmi už skoro 6 lety nějak vystoupili, tak ty pojmy jako RVP, ŠVP, indikátory, standardy a tak dále, to nám vůbec nic neříkalo. My jsme prostě jenom chtěli, aby někdo z těch osnov, tehdy jsme si ještě mysleli, že jsou osnovy, tak jsme jenom chtěli, aby někdo vyškrtl prostě ty pasáže, které nám tam vadili pohledně té sexuální výchovy. To jsme tehdy psali panu Klausovi, který byl poradce Dubiše, aby to udělal. Netušili jsme, že to jako bude takový proces, který nás zaměstná mnoho let dopředu nebo mnoho dopředu. Takže vlastně vlastně na tom pořád pracujeme, protože my jsme se sice pak dostali do těch komisí díky prostě těm lidem, kteří na ministerstvu tehdy byli a kteří pak pochopili ty naše důvody a byly to třeba i lidi, kteří byli hodnotově orientovaní dobře, ty už tam třeba bohužel nejsou, tak ti nám jako umožnili stát se členy těch komisí, takže pamatuju, že i s Petrem jsme vlastně chvíli vytvářeli takzvané standardy občanské výchovy k občanství a kolegyně byla i v té výchově ke zdraví, kde nejvíc byla sexuální výchova. Některé ty očekávané výstupy a minimální standardy se nám podařilo alespoň trochu upravit. Pak, jak jsme pochopili, tak na tom ministerstvu se nedá spolehnout téměř na nikoho, takže když potom to procházelo různými procesy, tak některé ty větičky, které jsme tam tak jako pracně dávali, to byly hodiny práce, protože jako my jsme vždycky byli jako v samozřejmě menšině v těch komisích, tam bylo jenom pár lidí, vlastně s Vlasama, s tou kolegyní a pak ještě třeba s Petrem. Ale i na všichni ostatní, to bylo třeba 10členná komise, ty měly prostě jiné názory. Takže my jsme si tam jako ty větičky opravdu prosazovali velmi, velmi těžce. A tak některé zmizely jako v těch dalších recenzních kolech a řízeních, tak bohužel. Ale byla to pro mě velmi, velmi zajímavá zkušenost, která za mě teda z toho naprostého laika hlavně školství, protože moje dcera tehdy teprve ještě ani nebyla povinnou školní docházkou, teprve vlastně nastupovala do školy, nejstarší dcera v tom roce 2010. Takže jako z toho úplného laika jsem se stala aspoň laikem poučeným, protože jsem pochopila ty pojmy a